Život, stejně jako nebe, nás nutí zamyslet se nad tím, kdo doopravdy jsme. Jaké jsou naše skutečné hodnoty? Jaký je smysl našeho života? Moderní lidé už nechápou ani sebe, ani okolní svět. Zapomněli, jaký je skutečný smysl pomývého života a jaký význam má pravá svoboda. Všechny ale spojuje jedno – hledání. Hledání podstaty života, hledání svého pravého já. Život stejně jako nebe nás přijímá takové, jací jsme. A velice důležité je, jaké myšlenky a pocity u nás převažují tady, na naší návštěvě života. Život je stejně jako nebe mocná síla. V ní se projevuje všechno, co dominuje uvnitř člověka. Je to veliká síla, které máme porozumět a naučit se v ní vyznat. Vnější konflikty člověka jsou jen odrazem jeho vnitřního boje se sebou samým, kdy dobré a špatné myšlenky chtějí zaujmout první místo v jeho mysli. Proč je tak důležité každý den myslet co nejvíce pozitivně a dělat dobré skutky? Protože každý den, kdy zvítězí pozitivní myšlenky nad negativními, zvítězí člověk nad sebou samým. Tak získáváme věčné hodnoty nebe. V životě stejně jako v nebi přijde moment, kdy se před člověkem otevřou vysněné dveře. A člověk vykročí vstříc svému osudu. Vykročí vstříc sobě, vstříc skutečné svobodě. Ale jakými myšlenkami jsme zatíženi? Jaké pocity u nás převažují? S jakou dominující silou se chystáme vykročit do neznáma? Vždyť v této poslední minutě se člověk skutečně otevírá nebi. Stává se sebou samým. Bohatství dobrých myšlenek a dobrých skutků, které nahromadíme za celý život, dává člověku ohromnou sílu nespoutaného letu, naplňuje jeho duši pocitem skutečné svobody, štěstí, vděčnosti a nebeské lásky. Dívejte se častěji do nebe a více přemýšlejte o věčnosti, protože život je jen okamžik a celý svět je pouhou iluzí. Člověk má příliš málo času na to, aby poznal sebe sama a získal skutečné nebeské poklady díky svým dobrým skutkům za svého života.